Ty krávo si až prdel, každej přes 20, ty vole. Mám jenom 82 a tak. To si děláš kozine. Takhle mi nehitoval ani Reve Vampire. Tyhle, že bych... Hele, když si představíš, že jsi mě ve free dávala 90. A jak svině se mě dávala? Jo, to já řídím. OK. Ty vole, to není první tady ty hity. 26, ty král. Au, mami. Mami, 6 HP. 6 HP. Ty vole, já 7 HP a pak ty vole. Dobře, jasný. Jo, ty mě dáš, teď už to cítím. Teď už mi jak začaly vycházet hity. Ty už jsi mi dal 20. Už vás vidím. Hele. A hned, za 24. Oh. 20, 20. Jo. 32, dobře ty. Omg. Omg, mě nejde přepnout, Cimko. 14 HP, 3 HP, jo! Ty vole. To si děláte srandu. Ale na to, že jsi nějaká 122 a já 90, jak se docela držím. Tak jo, jenže já mám 8 kombatů summoning. Jo. Mohouši, pak ty musíš udělat tutu. Víš co? Víte? No. Oh, nula. Tak je to špatný. Když včera padla z Green Dragon ta kule. No já jsem mu kvůli... A já mu kvůli tomu dělal 25 agility. 4 HP. GF. Tak poprvé jsem vyhrál. 10 HP, ale... Žerdere, esko. Ani mi neubral. 47 jsem dostal. Za 17. Ok. Ok. Drek, už expim. Nažer se. No, můžeš. Tak expé do 9-8. Dělej žer, jo, dobře. 25, 27. Že? 800k do 9-8 ranger. Ty jo. Vrát. Gl. Nemám. Tak to byl dobrý fight, celkem najzity. Nice.